Dobrý den, vítejte u zpráv z Jižní Moravy. Stejně tak jako v mnoha dalších obcích, i v Kosticích se starají o své seniory. Před 8 lety pro ně otevřeli nový bytový dům, kde nejenom spokojeně žijí, ale kam také chodí často za zábavou. Senioři v Kosticích se mají čím chlubit. Kromě toho, že jsou lidé z obce aktivní a pořádají pro své starší občany řadu zajímavých akcí, tak jim hlavně umožnili žít na stáří v opravdu příjemném prostředí. V bytovém domě pro seniory byl zahájen provoz v červenci 2007. V současné době je tady ubytovaných 19 osob. Jsou to osoby vlastně většinou z Kostic a z okolní vesnic, potom nestačíme doplnit jako Kostičanama, tak tady přijdou vlastně na okolí potom z regionu Podluží. Ale je tady podmínka, že musí být soběstační, takže nemáme to dům s pečovatelskou službou, to není. Třípodlažní dům má celkem 21 bytů o rozloze 20 až 25 metrů čtverečních a rozhodně nejsou všechny stejné. Převážná většina z nich je jednopokojových, dvoupokojové jsou tady dva. Tady je kuchyň, poloobývák, vedle mám ložnicu, mám pěknou kúpelku, je to velice prostorné, tam mají žehlín, když můžu. Děcka jsou nejradši, když dojdem, tady táto, tak vždycky se zaměstnáme. Senioři, tak jako ostatní občané Kostic, mohou přímo v domě využít služeb masérky, pedikérky, je tu také prádelna s mandlem nebo místnost, kde si obyvatelé mohou vyprat sami. Kromě stálých služeb je dům často využíván k pořádání různých společenských akcí. Konal se tu plesový košt vína, soutěž o nejlepší bábovku, pravidelně tady besedují a vzpomínají občané, vystupují děti z mateřské školky a někdy slouží společenská místnost jako zkušebna pro dětský folklorní soubor Kostičánek. Na všechny akce jsou samozřejmě místní seniori srdečně zváni. A jak potvrzují, bydlí se jim dobře a společenský ruch v prostorách domu vítají. Já tady bydlím už 6 roků a jim vítají dobře. Lepší poloha nemůže být, jak to tady máme. Všecko máme. Tady je všecko, je tady lékárna, obchody, pošta, všecko, akorát nám chybí lékař. Tak bych musela být doma sama, tak jsem včil tady mezi všetkým a když chcu, jsou sama, když nechcu, vyjdu ven mezi všetkých. Co bychom doma dělali v těch baráčkách našich? Ne, na to už nemáme síle. Senioři se shodují na tom, že na stáří už většinou nezvládali starost o dům nebo zahradu. Navíc mnozí zůstali sami. Proto je společné bydlení těžší a když chtějí trochu soukromí, jednoduše zavřou dveře svého bytu. Koncem dubna se sjeli příznivci folkloru do Břeclavy. V městské knihovně debatovali o nejrůznějších podobách dnešního folkloru. Během dne se v programu představilo asi 20 přednášejících. Na celodenní konferenci s názvem Živý folklor byl program nabitý už od rána. Před mikrofonem se přibližně po 10 minutách střídali pozvaní odborníci s folklorními nadšenci. Debatovalo se například o tom, jaký je dnešní folklor, jak ho umět dobře prodat a jak ho správně vést a předávat dál. Folklor považujeme za jednu z největších hodnot tohoto území. A podle našeho názoru s ní zatím nepracujeme dostatečně efektivně tak, aby sloužila rozvoji celého regionu. Pozvali jsme jako řečníky jednak realizátory úspěšných projektů, které jsou dobře vidět, které jsou schopné samofinancování. A potom jsme pozvali, což je na folklorní konferenci neobvyklé, manažery, kteří řídí biznisové projekty. Experty na marketing, na public relation, na komunikaci s médií a takové. Tvrdím, že ve světě je vlastně obliba folkloru na velkém vzestupu a byla by škoda, kdyby toho město Břeclavsko-Podluží nedokázalo využít. U řečnického pultu se představil například starosta Břeclavy Pavel Dominik, redaktorka časopisu Malovaný kraj paní Eva Kovaříková, vedoucí souboru Koňaré z Poštorné pan Milan Studený nebo členka souboru Sféra z Tvrdonic Silvie Markovičová. Mezi hosty, kteří přijeli na Podluží ze vzdálenějších míst, byla například šéfredaktorka časopisu Krásný venkov Pavlína Blahotová, krojovaný Filip Hůšťava ze Slovenských kůt nebo Viktor Kuštajn. Moje profese je převádět aktuální vědecké výzkumy z různých oborů, jako je třeba právě ta psychologie, jako je behaviorální ekonomie a další věci do praxe. Já si myslím, že ta cesta k tomu ten folklor opět zaprochovat bude
přesto najít kanály pro komunikaci s tou mladou generací. To znamená asi dneska internet, prostě sociální sítě a další věci, to my dneska jako neumíme. V městské knihovně v Břeclavi právě pro tuto akci vyčlenili hned několik prostor. Přednášelo se ve velkém sále. V malém prezentovali jednotlivci své projekty, které se folkloru věnují nebo z něj vychází. Knihy, kuchařky, ale také kabelky nebo folklorní trika. Vystavených věcí bylo opravdu hodně. Já maluju a mě napadla tady tato věc, že udělám folklorní omalovánky, protože jsem se chtěla naučit ornament malovat a oslovila jsem starou paní malérečku, která pochází z Lanžota, paní Švírgovou, a udělali jsme nádherné dílo, malé omalovánky za 30 korun, ale je to v tom obrovská hodnota, protože můžeme tímhle jednoduchým způsobem předávat tady tyto tradice dál dětem, dospělým, kdo má zájem. Pojďme ten folklor posouvat zase někam dál, my se nemůžeme vracet 200 let zpátky a hrát pořád tu jednu stejnou písničku. My to můžeme oživit, my máme dneska digitální prostě technologie, my nemusíme otrocky malovat ručně na každé tričko, my to můžeme zdigitalizovat a je to úžasná věc tady tohle. Právě omalovánky Dagmary Benešové finančně podpořila Jihomoravská komunitní nadace. Stejně tak teď v nadaci pomáhají Tereze Grandičové s projektem folklorních vystřihovánek, které na konferenci pokřtili. Po celou dobu konání akce také pilně pracovala malířka Zuzana Osako. V přímém přenosu malovala 4 krojované ženy z Lanžhota. Od dětství v ten chodím, od dětství, když jsme byli jako děcka jezdili na výlety, tak komisňáky a v sukňách v kroji jsme jeli a tela, ten batoh na záda, na chrbet, tak to řeknu po lanžotsky. Co my starší, tak chodíme v tém jako do kostela, to pár chodí pořád jako v ten kroji, tak jak paní Zonigová, jako pořád, ale inač, jako já chodím aj za paničku. Indá byly 2 hospody, na dvojno se tancovalo a v každé hospodě ze 30 párů a v čili, alebo aj víc, aj 50 vlastně. A v čilek je to teda v jednej hospodě, tak no a opravdu to trošku zahýňá už. Maluju mašle, šátky, žudra na barákách, na sklepách, viny. Tak to je moja práca, můj koníček veliký. No a já zase ty kroje žehlila celý život. No, mimo kravína, x roku na kravíně a v důchodu jako se žehlila ty sukně, toto všecko, to já jsem jako žehlila, já to miluju, já v ten žiju. Právě ženy z Lanžhota byly mezi teoretiky a dalšími odborníky důkazem toho, že folklor na Podluží je stále živý. A v sále měli mnoho příznivců, kteří rozhodně rádi převezmou tuto vzácnou štafetu. Mužáci ze všech obcí regionu Podluží se v sobotu 9. května sešli v Ladné. Obec u Břeclavy se totiž stala místem jejich tradičního setkání, kterého se účastnilo 230 zpěváků. Setkání mužských sborů regionu Podluží je jednou z tradičních akcí, která přispívá k navazování těsnějších vztahů mezi obyvateli nejjižnějšího cípu Moravy. Letos se uskutečnilo pravděpodobně po 16. Pořadatelé ani moderátoři odpoledne totiž nevěděli zcela určitě, kolikátý ročník to vlastně je. Jisté je, že zpěváci se sešli poprvé v Ladné. A letos teda je to z toho důvodu taky, že ladenský sbor slaví 20. výročí založení. Takže jsme se rozhodli, navíc teda jsme tady zbudovali novou sportovní halu, takže už tady máme takové zázemí lepší a máme tady taky ten areál zvelebený, takže proto jsme to uskutečnili letos tady. Na jeviště přírodního areálu u sportovní haly museli pěvecké sbory nastupovat v rychlém tempu. Bylo jich totiž 16 a na pódium vystoupilo celkem 230 zpěváků. Vyčlenili jsme jim tak 10, maximálně 15 minut, protože by to bylo strašně dlouhé, ale každý buď toto dodrží nebo ne, ale já si myslím, že to ocípá krásně a počasí nám vyšlo, tak jsme rádi. Členy regionu Podluží jsou i obce, které národopisně k této oblasti nepatří nebo leží na jejím okraji. Podle Martina Vlka to ale vůbec nevadí. Pěvecký projev jednotlivých sborů totiž vychází spíš z jejich vlastního hudebního cítění než z přesné polohy vesnice.
Pořadatele setkání, tedy pěvecký sbor Zladné, znají milovníci folkloru už 2 desetiletí. Jeho 16 členů vystupuje doma především o hodech nebo v době adventu. Pravidelně ale výjíždějí do širokého okolí, včetně Brna. Jejich pěvecký projev zachycují už 2 vydaná CDčka. To je ze zpráv vše, přeji krásný den a příští týden na viděnou.